Křešicích se uskutečnil další ročník soutěže dobrovolných hasičů Memoriál Václava Linharta. Podsta dlouholetému starostovi místního sboru přilákala k hasičskému zápolení 100 dětí. I přes hojnou účast ovšem do soutěže zasáhly covidové roky a kvůli problémům se skládáním 9členných družstev se musela pravidla soutěže změnit. Letos to bylo trošku jiné, než bylo zvykem v minulých letech. V minulých letech vlastně se ten závod konal, nebo byl zaměřený spíš na požární útok a na štafetu 4x60 metrů. Teď tím, že už v poslední době po tom covidu je problém vůbec sehnat ty družstva, protože to družstvo musí být minimálně 9členné, tak už se to jako celé organizuje tak, že spíš se ty hasiči začínají soustředit i na ty jednotlivé disciplíny, to znamená disciplíny pro jednotlivce. Dnes se tady zúčastnili děti od 3 do 16 let, takže musím říct, že jsem hrozně nadšený, když vidím, že ty děti od těch 3 let už jsou schopný mít na zádech dýchací přístroj, samozřejmě pro ně tak přizpůsobený, že mají ty koordinační schopnosti, kdy zvládnou přenést z jednoho místa na druhý ty kanistry tunelem, vlastně musí projít, dokážou pospojovat hadice, samozřejmě zase ty nejmenší, ty D-čkový, spoustu vlastně věcí zvládají a to je hrozně super. Náročná byla i organizace soutěže. Přípravě a průběhu se věnovalo 20 obyvatel Křešic i kolegové ze spřátelených sborů dobrovolných hasičů. Křešičtí také museli dokoupit soutěžní materiál, který ovšem nyní mohou půjčovat jiným sborům. Námaha se ale vyplácí, děti aktivity hasičů zjevně baví a věnují se jim na mnoha místech v regionu. Jsou tam třeba namotávání hadice a přeskakujeme různě dráhy. Připravujeme se na jiný závody a tohle to je úplně jiná kategorie, kterou si ještě vůbec neběžel, tak dáváme pozor, aby jsme věděli, co se má běžet. Vázání uzlů, tady to jsme teď trénovali útoky, trénujeme různý štafety a tak. Křešice sportem žijí, kromě hasičského sportu se zde lidé věnují fotbalu, střelbě nebo vodním sportům.